Ahoi, milá Komunita Exterra. Ich heiße euch willkommen zu einem weiteren spannenden Educational Call, den wir heute am Sonntagnachmittag gemeinsam feiern werden. Lasst mich euch zunächst einmal gratulieren. Máme dva dingy, o kterými jsme besonders stolz sein können als Komunita. Zum ersten, bei unserem letzten Exterra Educational Call haben wir das erste Mal die Teilnehmeranzahl von 1000 Menschen aus unserer Community begeistert zusammen feiern können. Jaký to milník? 5000 členů komunity, kteří byli na našem hovoru živě přítomni. A druhá věc, kterou můžeme oslavit, je, že jsme do nového roku 2026 vstoupili naprosto bombasticky. Už leden byl pro nás všechny naprosto rekordním měsícem a únor, i když je kratší a ještě zdaleka nekončí, už teď čísla ukazují, že to bude další rekord v obratu, další nejlepší měsíc. Und dafür geht unser Dank an dich, an euch, unsere fantastische, lebendig, aktiv, energiegeladene Community. Jo, super. Das Jahr 2026, das ist uns allen klar, wird weiterhin ein Jahr der Rekorde sein. Wir erwarten demnach in Kolumbien unseren nächsten sehr, sehr großen Event. Wir als Corporate Management dabei sein werden. Und liebe Grüße an alle Partner aus LATAM, aus den Märkten. Ja, fantastisch gay. Die Ticketverkäufe für den Event laufen auf Hochtouren. Wir erwarten hier eine riesengroße Veranstaltung von vielen, vielen Menschen. Über Tausende werden es sein. Und all das sind Dinge, die uns zeigen, wir sind auf dem richtigen Weg. Wir haben das richtige Produkt, die richtige Dienstleistung. Nabízíme něco lidem, kteří mají zájem nechat své peníze pracovat, vydělávat peníze z peněz, aniž by museli perfektně ovládat trading, aniž by museli dostávat signály, na které by pak museli hekticky a rychle reagovat a nakonec by to stejně nefungovalo správně. To, co nabízíme z Exterra, je pravděpodobně nejpohodlnější, nejpříjemnější a nejlukrativnější model, který je na trhu k dispozici, protože díky našim zkušeným traderům zajišťujeme, že mohou být jednoduše a pravidelně vypláceny skvělé dividendy. A ty máš jistotu, že naši tradeři odvádějí svou práci skvěle, jak můžeš vidět i z firemního účtu, který už 4 roky přináší odpovídající čísla, data a fakta. Takže buď zvědavej na to, co se dnes v našem hovoru naučíš, protože i nadále jde o to lépe porozumět financím, vybudovat si odpovídající myšlení, vidět, jak trhy reagují, jak na to reaguje Exterra, prostě dál zvyšovat a posilovat jistotu a důvěru vůči svému poskytovateli služeb, tak by se to dalo říct s Exterrou, ale samozřejmě také neustále získávat lepší pochopení věcí, které jsou skutečně důležité. A proto se těš na to, že dnes tu opět máme našeho špičkového trenéra traderů. Das ist Dominik, der ein fundiertes fachliches Wissen seit Jahrzehnten sich aufgebaut hat und wirklich in diesem Segment auch zu den absoluten Top-Chorofaden gehört, von denen man sehr, sehr viel lernen kann. Také macht dir Notizen, schreibt Kommentare rein, seid lebendig und einen Daumen hoch, wenn ihr bereit seid für unseren heutigen Star-Trainer Dominik. Dominik, die Bühne gehört dir. Ich freue mich auf dich a herzlich willkommen. Dej do toho všechno. Hodně úspěchů, hodně zábaly. Moc děkuji, Danieli, za toto uvedehu. Je vždycky potěšením převzít štafetu po tvých vystoupeních, protože je cítit ta energie, ta vize, kterou tady v Xterra přinášíte. A než se ponoříme do jádra této nové sekce, chci upřímně poděkovat celému týmu za tuto iniciativu. Ve světě, kde se mnozí spokojí s pouhým prodejem služeb, je vzácné a cenné dát si tu práci a postavit finanční vzdělávání do popředí. Takže vám děkuji, že se snažíte rozvíjet schopnost rozlišování v této krásné komunitě. A také vám chci pogratulovat, ano, právě vám, kteří sledujete toto video, tím, že věnujete 45 minut tomuto školení, nedíváte se jen na další video. Investujete do svého nejvýnosnějšího aktiva, tedy do sebe samotných. Takže gratuluju k této disciplíně. A pokud jste mě sledovali v předchozích lekcích, máte tak jasnou představu o tom, co znamená být zralým investorem. Naučili jste se rozpoznávat předsudky, které sabotovaly vaše rozhodnutí. Přijali jste roli generálního ředitele svého finančního života.
A dnes uděláme zásadní krok vpřed. Přejít od postoje k inženýrství k akci. Mít myšlení generálního ředitele je skvělé, ale ovládat nástroje řízení a rozhodování je ještě lepší. Právě to je rozdíl mezi tím, kdo financím rozumí, a tím, kdo se skutečně obohacuje. Tuto lekci bychom mohli nazvat inženýrstvím vaší svobody, protože budeme mluvit o struktuře, tocích, ale také o odpovědnosti. Cíl této lekce je jednoduchý. Dát vám 5 praktických klíčů k tomu, aby váš kapitál už nebyl jen nehybnou hmotou, na kterou se někdy díváte s úzkostí, ale skutečným dynamickým ekosystémem, který pracuje pro vás. Podíváme se, jak nechat vaše peníze proudit ve vašem vlastním ekosystému, jak diverzifikovat vaše investice, abyste měli jakousi armádu ve službách vašich zájmů. Vašich finančních zájmů rozložených na všech frontách, jak zůstat svobodný díky likviditě a jak aktivovat tuto dvojitou turbínu růstu. Takže si připoutejte pásy, opouštíme teorie a přecházíme k přesnému řízení. To je první klíč, který vám pomůže prorazit skleněný strop. U tohoto prvního klíče chci, abychom společně udělali jakýsi konceptuální skok. V našich předchozích sezeních jsme hodně zdůrazňovali postoj generálního ředitele. Naučili jste se dívat na své peníze už ne jako na zdroj úzkosti, ale jako na pracovní nástroj. Surovina, která vám umožní vytvarovat si životní styl, kterého chcete dosáhnout. A dnes s vámi chci prolomit psychologický skleněný strop. Ten, který dělá z kapitálu trofej. Většina soukromých investorů, a možná jste to na začátku své cesty měli stejně, vnímá svůj kapitál jako zásobu, jako hromadění. Ve skutečnosti hromadí čísla na obrazovce, sledují, jak jejich účet stoupá a klesá a cítí určitou míru uspokojení nebo bolesti úměrnou tomuto číslu. Pro ně jsou peníze nehybná masa. Říkají si, dobře, mám 10 000 eur, to je můj základ. Ale ve světě vysokých financí a mezi profesionály, se kterými jsem se setkal, je tento pohled považován za zásadní chybu v interpretaci. Proč? Protože peníze, které neobíhají, jsou peníze, které pomalu umírají. O inflaci jsme už mluvili. Pokud necháte 10 000 eur na účtu, který se nehýbe, za 3 roky při inflaci 4%, přijdete o 1 200 eur kupní síly. A to všechno, aniž byste udělali jedinou špatnou investici. Je to neviditelná ztráta, ale naprosto reálná. Generální ředitel se nedívá jen do svýho trezoru. Dívá se na rychlost oběhu svých zdrojů. Představte si firmu. Pokud má miliony v bance a neinvestuje do svých strojů, do svého výrobního zařízení, nerozděluje dividendy svým akcionářům, nakonec se udusí. A váš finanční život je jako firma, která musí vytvářet výsledky a růst. Váš kapitál není opuštěný ostrov, je to skutečný centrum zisku a musí být neustále v pohybu. Právě tento přechod od pohledu na zásoby, tedy na stuhlou masu, k pohledu na tok, na integrovaný okruh, všechno změní. Abych to ilustroval, rád používám analogii, která mým klientům často dává smysl, jako zavlažovací systém. Představte si, že váš majetek je zemědělské hospodářství a vaším úkolem je učinit ho úrodným. V tomto prostředí představuje vaše investiční kapacita zavlažovací systém. Pokud považujete každou investici za uzavřený rybník, stojatou vodu, na kterou se jen díváte a nevyužíváte ji, pak vaše hospodářství není zavlažováno a vaše úroda bude menší. Naopak, pokud je vaše investiční kapacita využívána jako zdroj vody, živá, horský potok, silný, dynamický, urychlený trhy, tento potok má pak obrovskou energii, která se rozlije po celém statku a umožní dosáhnout mnohem větších výsledků. I když samozřejmě mohou nastat různé nepředvídatelné události, sucho, úniky nebo turbína, která selže. Jinými slovy, pokud necháte všechnu tu vodu hromadit v jediné nádrži bez odtoku, hrozí vám 2 nebezpečí. Prvním je emoční přetížení. Mluvili jsme o FOMO, strachu z promeškání příležitosti, a o euforii. Když je nádrž příliš plná, začínáme podstupovat nerozumná rizika. Myslíme si, že jsme pochopili trh a zapomínáme na opatrnost. A druhým nebezpečím je stojatá voda. Pokud peníze vydělané investováním jen leží a nikdy vám v reálném životě k ničemu neslouží, tak proč se vůbec trápit správou a podstupovat rizika?
Strategie spojených nádob je umění otevírat ventily. A úkolem generálního ředitele je v tomto případě instalovat chytré potrubí. Představme si, že máte 3 nádrže. Když turbonádrž vyprodukuje přebytek, tento přebytek by tam neměl jen tak zůstávat a čekat na nějaký hypotetický krach. Měl by být nasměrován do vaší bezpečnostní nádrže, té, která vám kryje záda, nebo do vaší nádrže ústu, té, která buduje vaše nemovitosti nebo dlouhodobé projekty. A právě takto neutralizujete volatilitu. Když se objaví nervózní výkon, vezmete ho a proměníte ho v pevnou cihlu tím, že naplníte své další nádrže. Skrystalizujete své zisky. A právě tak už nejste obětí toho vodního cyklu. Směrujete ho, ovládáte ho, aby už nikdy ve vašich osobních financích nenastalo sucho. Takže, když to převedeme do praktického cvičení, chtěl bych, abyste si teď se mnou udělali čas a vzali si poznámkový blok. Pokud ho máte, teď je čas ho vytáhnout. Nakreslíme architekturu vaší svobody. Nakreslete 3 kruhy různých velikostí. Ten první je rezervoár bezpečí, to je vaše základna. Jeho úlohou není produkovat výsledky, ale vytvářet klid. Druhým je nádrž. Růst je vaše 10letá vize. Nemovitosti, dividendové akcie, reálná ekonomika. A třetí je nádrž s turbodmychadlem, váš výkonný motor. Obchodování, kryptoměny, blockchain, umělá inteligence, startupy. Teď to aplikujeme s čísly. Vezmeme si příklad Marka. Marek vydělává 2500 eur měsíčně. Jeho bezpečnostní rezerva by měla obsahovat mezi 3 a 6 měsíci výdajů, řekněme zhruba 10 000 eur. Dokud tato rezerva není plná, Marek by neměl riskovat se svými zisky. Každý zisk vygenerovaný jeho turbonádrží by měl jít na doplnění bezpečnostní rezervy. A jakmile tam těch 10 000 eur bude, začne působit kouzlo. Marek se rozhodne, že veškerý další zisk může jít do jiné rezervy. Například posloužit jako akontace na budoucí koupy nemovitosti v růstové rezervě. A najednou sledování vašich investic už není jen nějaké abstraktní číslo na obrazovce. Stává se z toho budoucí dětský pokoj, budoucí druhý domov, nebo možná i můj předčasný odchod do důchodu. Jste generálním ředitelem svého finančního života, musíte si stanovit hranici přeplnění. V jakém okamžiku považujete rezervu za plnou? Pokud si toto číslo neurčíte, stanete se obětí přehnané sebedůvěry. Necháte pak příliš mnoho peněz v rizikové zóně. V tomto kontextu si tedy budete muset nastavit vlastní pravidla. Už se nerozhodujte impulzivně, pod tlakem nebo v emocích. Tak si položte tuto otázku. Pokud zítra můj turborezervoár vygeneruje přebytek, kam půjde okamžitě? Pokud znáte odpověď, opustili jste svět amatérů a vstoupili do světa stratégů. Už se nesnažíte jen vyhrát, řídíte finanční válečný stroj, kde každý pohyb má svůj smysl. A na závěr tohoto prvního klíče vám povím jednu historku. Jednoho dne jsem byl s významným investorem, mužem, který měl na kontě několik milionů. Zeptal jsem se ho, jaký je tvůj největší strach na trzích. Čekal jsem, že mi bude vyprávět o burzovním krachu nebo politickém rozhodnutí. A ve skutečnosti se na mě podíval. Řekl mi, Dominik, můj největší strach je, že skončím rok s nádherným číslem na obrazovce, ale že si nezlepším skutečný život. Vysvětlil mi, že mnoho investorů se ztrácí v číslech. Vydělávají, všechno znovu investujou a zase vydělávají. A pak se jednoho dne trh otočí a oni přijdou o všechno, co nevytáhli ven. Řekl mi větu, na kterou nikdy nezapomenu. Zisk je skutečný teprve tehdy, když opustil bojiště, aby mohl budovat tvou pevnost. A přesně tohle vám dnes chci předat. Nastavte si finanční organizaci se svými 3 rezervoáry, abyste vyhrávali na bojišti. Ale buďte generálním ředitelem, který pravidelně přivádí vojáky domů, aby si postavil svou osobní pevnost. O tom je logistika spojených lodí. Umění proměnit vaše zisky v solidní základ aktiv. Takže si tyto poznámky vezměte, nastavte si prahové hodnoty a připravte se na druhý klíč. Protože uvidíme, jak proměnit vaše hlavní město v armádu. Armáda, která musí být diverzifikovaná, aby nikdy nezávisela na jediném generálovi. Pojďme k našemu druhému klíčovému bodu. Diverzifikaci, zejména technologické diverzifikaci.
V našich předchozích setkáních jsme diskutovali o tom, jak je důležité nedávat všechna vejce do jednoho košíku. To je taková rada, že už všichni slyšeli. Ale jako generální manažer musíte pochopit strategické důvody, které se za tímto konceptem skrývají. Proč bychom se neměli omezit na obchodování pouze s bitcoinem nebo pouze s americkýma technologickýma akciemi? Důvod je jednoduchý. Žádné odvětví, ať už je jakkoliv zářivé, nedosahuje trvalé lineárních výsledků. Pokud vsadíte všechno na jednoho generála, spojíte svůj osud pouze s jeho zdravím. Pokud toto odvětví zpomalí nebo bude nečekaně regulováno, celá vaše strategie se zastaví. Podívejte se na nedávnou historii. V roce 2023 umělá inteligence získala veškerou mediální pozornost. Amatérský investor by měl tendenci všechno prodat a vsadit vše na umělou inteligenci, čistě z emocionálního reflexu, toho známého falešného slova, o kterém jsme už mluvili. Profesionál však ví, že umělá inteligence je silným motorem, ale že musí být vyvážena dalšími aktivy, jako je Web3, tradiční akcie nebo nekotované trhy, aby přinesla stabilitu celkové strategii. Diverzifikace není přiznáním nejistoty. Je to důkaz logistické inteligence. Je to přijetí toho, že budoucnost je nejistá. Tak to prostě je. A vybudovat armádu, která dokáže vyhrát bez ohledu na ekonomický počasí. Takže abyste to dobře pochopili, představte si, že váš kapitál je vlastně jako armáda. Pokud máte jen jezdce, budete velmi efektivní na pláni, ale naprosto bezmocní v horách nebo lese. Moderní armáda má pěchotu, jízdu, letectvo i logistiku. Každý druh vojska má své silné a slabé stránky. Ve financích se tomu říká korelace. Je to umění vybírat aktiva, která nereagují na stejné události stejným způsobem. Například, když tradiční akciové trhy stagnují kvůli úrokovým sazbám, může se sektor digitálních měn nebo umělé inteligence někdy odchýlit a nabídnout jiné příležitosti. Když vezmeme příklad XTRRA, vidíme, že firma staví svá portfolia na 4 hlavních pilířích. Digitální měny, akcie, Web3 a projekty spojené s umělou inteligencí. Proč? Protože se jedná o odvětví, která nefungují stejným tempem. Web3 buduje infrastrukturu zítřka. Umělá inteligence optimalizuje dnešní produktivitu. A akcie představují sílu společností, historicky zavenevé. Jako finanční ředitel vaší společnosti se nesnažíte odhadovat, který sektor bude příští měsíc velkým vítězem. Delegujete provedení na tým, který nasazuje vaše vojáky na všech frontách současně. To je to, co dělá vaše portfolio antifragilní. A nenechte se mýlit, v tradičním sektoru máme někdy pocit, že máme diverzifikované produkty, ale když se na to podíváme blíž, zjistíme, že od jedné investice k druhé pokrýváme v podstatě stejné problémy. A právě tato diverzifikace, která nám z dálky dává pocit, že je skutečná, když se na ní podíváme trochu blíž, nám opravdu ukazuje, že naše investice jsou zhruba navázány na stejné kontextové prvky. A to může být nebezpečné. Takže jak to můžete aplikovat na své úrovni, aniž byste se stali technickým expertem? No, vaším úkolem není umět naprogramovat algoritmus umělé inteligence nebo rozumět protokolu Web3. Vaším úkolem je ověřit, že vaše expozice je konzistentní. Na svém panelu máte přístup k přehledu těchto různých portfolií. Věnujte čas tomu, abyste se podívali, jak se hodnota rozděluje. Pokud vám zítra kamarád řekne, musíš všechno dát do krypta, protože to kleslo, váš reflex generálního ředitele vlastních financí by měl být se usmát a odpovědět, moje strategie je založená na diverzifikaci, ne na sázce na jeden jediný sektor. Diverzifikace je váš štít proti panice. Mechanicky sníží celkovou volatilitu vašeho kapitálu. Pokud nějaký sektor například projde korekcí o 20%, ale tvoří jen 25% vašeho turborezervoáru, dopad na váš majetek bude zcela minimalizován. Právě takto projdeme cykly, aniž bychom ztráceli spánek. Nevyděláváme díky trhům. Vyděláváme díky tomu, jak procházíme cykly, když zůstáváme diverzifikovaní. Teď se s vámi podělím o jednu osobní historku. Poznal jsem jednoho briliantního investora, který zbohatl na nemovitostech. Jednoho dne se mi svěřil, že se cítí zahlcený novými technologiemi.
Viděl, jak roste umělá inteligence a kryptoměny, ale vůbec tomu nerozuměl. A udělal stejnou chybu jako mnoho lidí z jeho generace. Měl pocit, že mu Bitcoin utekl, tehdy ze strachu. A tak se připravoval vsadit všechno na umělou inteligenci, aby se vyhnul dalším lítostem. Poradil se mu, aby zaujal ten známý postoj generálního ředitele. Nemusíš být technik, ale pilot. Říkám to takhle, nemusíš vědět, jak funguje motor auta, abys ho mohl řídit. Musíš vědět, kam chceš jet a mít po boku dobrého pilota. Přesně to umožňuje delegované řízení. To nabízejí platformy jako například Extera. Umožňují vám těžit z neustálých inovací, umělé inteligence, Web3, digitálních aktiv, aniž byste museli trávit bezesné noci studováním všeho do detailu. Můžeme tak zachytit růst reálné ekonomiky včerejška, dneška i zítřka a zároveň chránit svůj kapitál. To všechno díky delegované diverzifikaci. Je to způsob, jak být přítomen u všech potenciálních budoucích vítězů. A to vše bez rizika, že byste se příliš vystavili jednomu velkému poraženému. Věnujte chvilku zamyšlení. Jaká část vašeho kapitálu je dnes vystavena technologiím, které budou v příštích 10 letech dominovat? Pokud je vaše odpověď, že je příliš málo, nebo všechno je umístěno na jednom místě, pak je čas upravit vaše rozložení. To je vaše odpovědnost jako generálního ředitele vlastních financí. Klíč číslo 3. Pojďme mluvit o likviditě. Proč vám lžou? Ano, teď vstupujeme do oblasti, kterou si jen málo který drobný investor troufne zpochybnit, protože se dotýká tabu času. Vztah mezi dostupností vašich peněz a udržitelností vaší strategie. Ve světě tradičních financí jsme byli naučeni, téměř zhypnotizováni, abychom přijímali pravidlo, které se zdá být naprosto logické, ale ve skutečnosti je logistickou pastí. Pokud chcete výkonnost, váš kapitál musí zůstat zablokovaný. A tak vám nabízejí tunely na 5 let, 8 let, někdy i déle. Pod záminkou, že toto znehybnění ochrání váš kapitál před volatilitou trhů. Jako generální ředitel svého finančního života je vaším úkolem vidět za tuto institucionální kouřovou clonu. Proč banky a tradiční fondy rády zamykají vaše prostředky? Protože jim to poskytuje přehlednost v jejich vlastním řízení. Záruku, že si udrží vaše poplatky za správu po celé desetiletí. Ale vám to žádnou záruku neposkytuje. Pro pilota jsou zablokované peníze. Vězněn. A ve finančním inženýrství má toto uvěznění technický obávaný název je to riziko bez moci. Představte si, že se svět náhle změní, což se dnes děje každé 2 nebo 3 roky, nebo že vaše vlastní situace vyžaduje okamžitý obrat. Objeví se výjimečná investiční příležitost do nemovitosti, podnikatelský projekt, který potřebuje finanční injekci, nebo dokonce životní nehoda. Pokud je váš kapitál uvězněn v regulačním tunelu, už nejste aktérem, jste bezmocným divákem vlastního života. Likvidita není luxus pro netrpělivý lidi. Je to nástroj pro řízení strukturálního rizika. Je to to, co vám umožňuje zůstat flexibilní ve světě, který se stal naprosto nepředvídatelným. Samozřejmě, že na trzích často rozhoduje o výkonu čas. Vidíme, jak se věci v průběhu času vyrovnávají k průměru. Ale to není důvod, aby vám to bránilo dělat s vaším kapitálem, co chcete. Nepleťte si strategický zdravý rozum v dlouhodobém horizontu s tím, že jste smluvně zablokovaní svými investicemi. Abych tento základní koncept ilustroval, rád bych použil analogii, kterou každý řidič okamžitě pochopí. Představte si, že řídíte sportovní auto a jedete po klikaté a náročné horské silnici. Výkon vašeho motoru, to je vaše maximální rychlost. Vaše schopnost stoupat do kopce. Ale likvidita, to je váš volant a brzdový systém. A představte si, že vám prodejce vysvětluje, že toto auto je nejrychlejší na světě. Ale pozor, volant se automaticky zablokuje na 10 minut, jakmile překročíte rychlost 100 km za hodinu. Nasedli byste do něj se svými dětmi? Samozřejmě, že ne. A přesto přesně tohle dělají miliony střadatelů s nelikvidními investicemi. Souhlasí s tím, že pojedou plnou rychlostí vstříc svému důchodu nebo svému projektu.
a doufají z celého srdce, že se na cestě neobjeví žádná překážka, zatímco je volant zablokovaný smlouvou. V rámci vyspělé strategie celkového řízení se zavádí pojem, na který bankéři často zapomínají – náklady nelikvidity. To je zisk, který nezískáte, protože vaše peníze jsou někde uzamčený. Trh, který klesne o 20%, pro někoho, kdo má celkový přístup ke správě svých financí a má likviditu, není krizí, ale nákupní příležitostí. Ale pro toho, jehož prostředky jsou zablokované, je to dvojitý trest. Gánže vidí, jak jeho aktiva klesají, ale není schopen jednat a využít nízkých cen. Likvidita není výdaj. Je to rezerva síly, která vám umožňuje vybrat si vlastní počasí, místo toho, abyste ho museli snášet. Přejdeme k čistě praktické stránce. Jak může kvalifikovaný investor vyhodnotit svou úroveň likvidity, své likvidní zdraví? Ve skutečnosti se nespokojí jen s pohledem na zůstatek na svých účtech. Stanoví si to, čemu říkám poměr strategické dostupnosti. Věnujte chvilku a udělejte to teď hned. Mentálně si zkontrolujte celý svůj majetek. Jaká část vašeho kapitálu je okamžitě k dispozici a jaká během několika dní? A to všechno bez jakýchkoliv sankcí. Jaká část je uzamčena ve strukturách, ze kterých by výstup trval měsíce nebo dokonce roky, například přímé nemovitosti? Blokované fondy, plány, důchod? To nemusí být nutně chyba. Jde o otázku poměru. A právě zde moderní technologie a delegovaná správa přináší inovativní řešení. Cílem je zrušit pravidla týkající se doby blokace, takzvaného lockupu. To umožňuje kdykoliv vystoupit. Obnovuje to velmi zdravý poměr sil. Vaší odpovědností jako pilota je ověřit, že tyto unikové dveře zůstávají vždy odemčené. Ne proto, abyste ji využívali při každém otřesu na trhu, protože jsme viděli, že panika je nejhorší rádce investorů. Ale abyste měli intelektuální svobodu, tedy vědomí, že můžete kdykoliv odejít, tato jednoduchá psychologická jistota výrazně snižuje váš stres. Paradoxně právě proto, že víte, že můžete odejít zítra, budete mít potřebný klid zůstat investovaný třeba i 10 let, pokud to bude nutné. Položte si tuto otázku dnes večer. Kdybych musel nutně uvolnit 30% svýho kapitálu během 3 týdnů, umožňuje mi to moje současná struktura? Pokud je odpověď ne, vaše strategie je stále příliš striktní. Povím vám příběh, který mě zasáhl. Během období silných ekonomických turbulencí před několika lety jsem pozoroval 2 investory s přibližně stejným profilem. První z nich měl své prostředky uložené v tradičních správcovských strukturách s extrémně složitými výstupními podmínkami. Když ucítil, že se situace mění a chtěl ochránit svou rodinu, zjistil, že musí vyplnit formuláře, čekat na rozhodnutí správních výborů a dodržet několika měsíční výpovědní lhůty. Musel den za dnem sledovat své úspory. Jak mizí na grafech. A neměl právo sáhnout na vlastní peníze. Druhý investor naopak upřednostnil agilní a likvidní řešení. Samozřejmě chápal, že výkonnost vyžaduje čas, ale odmítal obětovat své právo na výběr. A víte, co se skutečně stalo uprostřed bouře? No překvapivě druhý investor nikdy neodešel. Protože věděl, že má plnou kontrolu. Nikdy neměl potřebu panikařit. Zachoval si chladnou hlavu, prošel celým cyklem a nakonec z toho vyšel bohatší. První investor naopak nakonec všechno zlikvidoval v ten nejhorší možný okamžik. Ve skutečnosti, jakmile bylo konečně možné prostředky uvolnit, jednal čistě z emocionálního traumatu. Strach z pocitu uvěznění ho přiměl chtít všechno stáhnout zpět právě v ten nejhorší okamžik. Tato likvidita je pojistkou vaší emoční stability. Víte, že vaše peníze zůstávají k dispozici. To je to, co vám umožňuje říct, zůstávám investovaný, protože moje strategie je dobrá, ne protože bych byl nucen. Společnost jako Xtera udělala z tohoto plného přístupu hvězdička, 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 hvězdička. Pilíř svého ekosystému. Protože moderní platforma ví, že lojalita členů se nezískává sluvnými pouty, ale transparentností a výkonnostností. Takže jako generální ředitel svého finančního života je vaše mise jasná. Nikdy neobětujte svou agilitu.
Finanční svoboda se neplánuje na za 10 let. Žije se každý den tím, že máte kontrolu nad vlastními prostředky. Nyní vstupme do samotného jádra vašeho finančního zrychlení. V klíči číslo 1 jsme se naučili, jak řídit logistiku výstupu, jak zajistit zisky a znovu je využít k podpoře všech vašich velkých projektů. Je to zásadní strategie obrany a konsolidace. V tomto 4. klíči budeme mluvit o útoku. Generální ředitel ví, že továrna, ať už je jakkoliv výkonná, nemůže fungovat věčně, pokud se jen vybírají zisky, aniž by se do výrobního cyklu neustále přiváděly nové suroviny. Právě zde chci představit vstupní logistiku, nebo to, čemu říkám dvojitá turbína. Prvním motorem vašeho zbohatnutí je vaše schopnost osobního vkladu. To je konkrétní uplatnění základního principu. Zaplaťte nejdřív sami sobě. Většina lidí dělá tu chybu, že po zaplacení všech účtů čekají až do konce měsíce, aby zjistili, jestli jim zbyly nějaké drobky na investování. Ale jako generální ředitel vaší vlastní finanční firmy můžete a měli byste pyramidu obrátit vzhůru nohama. Vezmete si, část vašeho příjmu se sráží, jakmile je vám vyplacena mzda. Zmínili jsme cíl úspor ve výši 17% pro aktivaci čerpadla. A vy ji tam vložíte. Ihned ji vložíte do svého válečného stroje. Proč je tedy tak zásadní mít tento osobní přísun, i když už máte značný kapitál? Jednoduše proto, že to vytvoří neodolatelnou rychlost. Už nemáte jen jeden motor, ale 2. Na jedné straně máte existující kapitál, který denně generuje zisky sdílené díky složenému efektu. A na druhé straně máte svou osobní disciplínu, která každý měsíc přináší novou krev bez ohledu na to, jaké je počasí na trzích. Právě součet těchto 2 sil promění klidnou chůzi ve sprint za vaší finanční svobodou. Výrazně to zkrátí dobu potřebnou k dosažení celkového kapitálu, na který míříte. A abyste si tuto dynamiku dobře představili, představte si, že váš majetek je obrovská vodní přehrada. Síla elektřiny, kterou vyrábíte, tedy finanční výkonnost, závisí na 2 hlavních logistických faktorech. Výška vody, která už je v nádrži, to je váš současný kapitál a stálý přítok řek, které se do tohoto jezera vlévají. To jsou vaše pravidelné vklady, tedy to, co do svého kapitálu ještě přinášíte. Pokud se rozhodnete spoléhat jen na déšť, tedy pouze na zisky generované vašimi investicemi, stavíte se do pozice úplné závislosti na ekonomickém počasí. Jistě, budou období monzunu. Neuvěřitelné, hladina stoupá sama od sebe, ale budou i období sucha, přirozeného odpařování, jako je inflace. A jakožto opět generální ředitel svého finančního systému nemůžete řídit firmu s nadějí, že bude pršet. Musíte vybudovat umělý přivaděč, který přivádí vodu nepřetržitě 365 dní v roce. Tomu se říká program pravidelných výplat. A tento kanál, pravidelným vkládáním fixní částky do něj vám umožní mechanicky vyhladit průměrnou nákupní cenu. Slavný průměr nákladu v dolaru, strategie DCA. Je to způsob, jak odstranit prvek návody, který je spojen se slavným správným časem pro vstup na trhy. Ve skutečnosti je to ještě lepší. Když trh klesá, váš měsíční příspěvek matematicky umožňuje koupit více akcií. Volatilita, která odrazuje amatéry, se stává vaším nejlepším pomocníkem, protože vám umožňuje hromadit munici za sníženou cenu. Je to strategie hrubé síly, která nakonec vždy porazí oportunismus. Přejdeme k čistě praktické části vašeho kontrolního panelu. Generální ředitel nikdy nespoléhá na svou přechodnou motivaci nebo vůli při investování. Spoléhá na své automatizované procesy. Vůle je vyčerpatelný zdroj, zvlášť když jsou ekonomické zprávy úzkostné. Zatímco automatizace, ta nezná strach. A co vaše řídící rutina? Pro tento klíč, číslo 4, ta stojí na 3 pilířích. Za prvé, zajistit výši částky. Stanovte si částku, kterou můžete každý měsíc automatizovaně odkládat, aniž by to ovlivnilo váš skutečný životní standard. Je to tak trochu vaše faktura za svobodu.
To je ta částka, kterou si platíte sami sobě a udělejte z ní naprostou prioritu. Využijte tento osobní přísun, protože zajistí neustále doplňování vašich 3 rezervoárů. Vytvoří předvídatelný a pevný růst. A nakonec využijte také turbínu reinvestic. Nechte sílu denního složeného úročení a zisky z vašeho kapitálu dále obohacovat vaši kritickou masu. Proměňte každý zisk v nového dělníka, kterého okamžitě pošlete do první linie. Právě synergie těchto 2 motorů vytvoří to, čemu se říká věčný tok. Už neděláte jen investici, nainstalovali jste průmyslový stroj na tvorbu majetku. Položte si tuto otázku ohledně řízení. Jsou tyto 2 přívodní okruhy skutečně propojené s hlavním jezerem, kterým je můj kapitál, nebo ještě čekám, až zaprší, abych se posunul dál? Pokud spoléháte jen na zisky ze svých investic, jste pouze divákem trhu. Pokud kombinujete vlastní vklady a svěřenou správu, jste pánem času. Pak mi dovolte, abych vám něco povyprávěl. Skutečný příběh, který dokonale ilustruje tento rozdíl v rychlosti. Poznal jsem 2 investory, kteří začínali se stejným počátečním kapitálem, zhruba 20 000 eur. První, říkejme mu oportunista, vložil všechno najednou. Řekl si, teď je ten správný čas, nechám odborníky pracovat a už se do ničeho nebudu plést. Byla období, která byla nádherná. Ale jakmile trh stagnoval, začal být netrpělivý, pochyboval o své strategii a nakonec už nic nového nebudoval. Druhej, ten strátek, vložil stejných 20 000 eur. Ale přidal k tomu železné pravdě. Nastavil si automatický převod 250 eur každý měsíc, ať se děje cokoliv. Spustil tu slavnou dvojitou turbínu. O 3 roky později došlo k tržní korekci. První investor viděl, jak jeho kapitál klesl o 15%. Pocítil to, čemu se říká averze k riziku, averze ke ztrátě, odmítání ztráty. Druhý z nich během 3 let přidal díky svým měsíčním vkladům dalších 9 000 eur. A hlavně těchto 9 000 eur bylo investováno postupně, čímž rozložil rizika a využil každého poklesu k tomu, aby nazbíral kapitál za nižší cenu. Dnes nemá stratég jen větší portfolio, má i návyk vítězit. Pochopil, že kapitál je živý sval. Potřebuje trénink, aby rostl. Toto je ta slavná delegovaná správa. Ale také potřebuje výživu. To je osobní příspěvek, který k němu každý měsíc stabilním a předvídatelným způsobem přidáváme. Jako finanční ředitel vaší společnosti byste neměli být hrdí na předpovídání trhu, ale na to, abyste nikdy nenechali svůj stroj hladovět při čekání na nepředvídané události. Právě tento dvojitý motor vás dovede k vašim cílům bezpečí a svobody, a to mnohem rychleji než jakýkoliv šťastný zásah. A teď se dostáváme k poslední klíčové věci, té, která svým způsobem dává celé této lekci smysl. V předchozích klíčích jsme se věnovali logistice, inženýrství toků a čisté strategii. Ale dnes bych se s vámi chtěl podělit o jiný aspekt, kvůli kterému veškeré znalosti, které můžeme nazbírat, vlastně nic neváží. Tváří v tvář realitě v terénu, pokud neprovedeme změnu v našem softwaru, tedy v tom, jak se na věci díváme, a to zejména pokud jde o osobní odpovědnost. A chtěl bych s vámi teď vést tento rozhovor o zralosti, když už máte technické základy. Podívejte se kolem sebe. Většina lidí dnes proplouvá světem, ať už ve financích nebo někdy i v jiných odvětvích, s mentalitou oběti. Když trhy klesají, je to vina vedoucích nebo politiků. Když se něco pokazí, je to vina platformy nebo člověka, který mi o tom řekl. A tento postoj je vlastně slepá ulička, protože vám bere veškerou možnost jednat. Jako generální ředitel svého finančního života může být toto chování kontraproduktivní. Generální ředitel nepodléhá událostem. Rozhoduje se vědomě a nese odpovědnost za svá rozhodnutí. Prvním krokem k vaší finanční zralosti je tedy prolomit mýtus bezpečí. Toho, který nám byl prodáván po celá desetiletí. Mluvilo se o zaručeném zaměstnání. Mluvilo se o bezrizikovém sposu. Mluvilo se o důchodu zajištěném, lineárním. To všechno jsou pojmy z minulého století, které už dnes neplatí.
Jediné skutečné bezpečí je vaše schopnost chápat, rozhodovat se a řídit své vlastní zdroje s naprostou jasností. Nikdo se nepostará o vaši finanční budoucnost. Lépe, než to uděláte vy sami. Takže stát se svobodným znamená především přestat hledat viníky. Je to začít hledat řešení. Je to přijmout, že každý z nás je jediným pánem na palubě své lodi. Na síle bouře nezálejí. Buďme upřímní a chci, abyste to opravdu slyšeli. Bez příkras nulové riziko neexistuje. Ve financích a zvláště v tradingu a investicích s vysokým potenciálem je naprostá bezpečnost nebezpečnou iluzí. Kdokoliv vám slibuje opak, snaží se vás ukolebat. Dokonce i když necháte své peníze ležet pod matrací, nese to obrovské riziko. Tím rizikem je, že jejich hodnota klesne kvůli měnové erozi. Existuje univerzální zákon, který musí přijmout každý zralý investor. Je to zákon protihodnot. Pokud míříte na výsledky, které vybočují z průměru, což umožňují diverzifikovaná portfolia, zejména v sektorech jako je AI, Web3, digitální měny, o tom jsme mluvili, pak musíte přijmout odpovídající protihodnoty v podobě nejistoty a volatility. Nemůžete požadovat výkon motoru F1 a zároveň doufat v pohodlí a stabilitu luxusního sedanu. Mít postoj generálního ředitele znamená dívat se tomuto riziku přímo do očí jako na samozřejmost. Je to součást hry. Je to pochopení, že delegovaný investování je ze své podstaty rizikový. Je to jako turbo, které vyžaduje jakýsi neustálej dohled. Seriózní investor by nikdy neměl investovat kapitál, který potřebuje na zaplacení nájmu nebo na obživu své rodiny. Už nevěří firmám jen na slovo. Už se nenechá zlákat sliby snadných zisků. Ví, že každý bod potenciálního výkonu má svou cenu, jak psychologickou, tak finanční. Jak se tedy generální ředitel rozhoduje, komu důvěřovat? Nikdy to není otázka intuice nebo momentálního pocitu. Je to otázka přísné tabulky, auditu. Už nemáte věřit, musíte ověřovat. Pro každého partnera ve svém finančním životě musíte mít chladná hodnotící kritéria. Například naprostá transparentnost. Máte denní přístup ke svým údajům? Jsou reporty jasné, čitelné a dohledatelné kdykoliv? Ovládání té slavné likvidity, o které jsme mluvili. Můžete se svými prostředky volně disponovat? Nebo jste spoutáni blokujícími klauzulemi, slaďování zájmů? Vydělávají vaši partneři, když vyděláváte vy, ale tato odpovědnost tím nekončí. Nezastavuje se to u volby partnera. Generální ředitel také řídí své náklady na akvizici, dodržování předpisů. Musíte také rozumět daňové problematice podle své situace, protože je to vaše povinnost jako občana i stratega vědět, co vám skutečně zůstane v kapse, jakmile zaplatíte daně. A nakonec si pamatujte, že delegovat technické provedení neznamená vzdát se dohledu. Předáváte řízení kopilotovi, ale vy určujete cíl a musíte kontrolovat přístroje. Mějte na paměti, že převzít odpovědnost znamená znovu získat svou sílu. Podle vašich cílů a vaší situace je síla v tom, že si vyberete správné nástroje, správné kopiloty, správné poměry a správné načasování. Abych tuto část uzavřel, chci se s vámi podělit o příběh jedné investorky, kterou jsem doprovázel. Přišla za mnou poté, co hodně ztratila na špatně nastavené spekulativní investici. Na začátku byla v popření a snažila se vinit všechny ostatní, jen ne sebe. Ale jednoho dne jí to došlo. Sedla si ke svým účtům a řekla, to je moje chyba. Delegovala jsem bez kontroly, byla jsem příliš chamtivá, zapomněla jsem na svá bezpečnostní pravidla. A ten den si uvědomila něco velmi důležitého. Říkala si, že ve skutečnosti neprohrála. Prostě si musela zaplatit, aby se mohla učit. A překonala roli oběti a přijala svou zodpovědnost. Zpřesnila svá kritéria. Osílila svou bezpečnostní nádrž. Znovu vybudovala svůj majetek. A tentokrát s přísností, kterou už nikdo nedokázal setřást. O 2 roky později už nebyla hazardní hráčkou doufající ve štěstí. Stala se z ní skutečný stratég, který si rozumí jak s vedením, tak s delegováním.
Chápala, že v hloubi duše jí trh nic nedluží. A přesně to pro tebe chci. Přijetí plné odpovědnosti bude nejvíce osvobozujícím gestem vaší investiční cesty. Toto je den, kdy se konečně přestanete bát budoucnosti a začnete ji budovat metodicky, prozíravě a se strategickým chladnokrevným přístupem tváří v tvář riziku. Pouze za této jediné podmínky se delegované řízení stává, děkuji, fenomenální pákou síly a už nejen obyčejnou hrou náhody. A dostáváme se na konec této lekce. A pokud byste si dnes měli zapamatovat jen jednu věc, je to tato. Vaše finanční svoboda není událost, která se vám přihodí náhodou. Je to systém, který si budujete svými rozhodnutími. Společně jsme prošli náročnou cestu. Ukázali jsme si, jak proměnit vaše zásoby v toky, abyste zavlažili svůj skutečný život. Pochopili jsme důležitost rozložení vašich zdrojů na různá pole. Připomněli jsme si, že likvidita je vaším bezpečnostním volantem. A rozebrali jsme tuto dvojtitou turbínu, která umožňuje zrychlit vaší trajektorii. Ale to všechno ožije jen tehdy, když aktivujete pátý klíč, naprostou odpovědnost. Vím, že slovo odpovědnost může někdy znít těžce, ale chci, abyste ho vnímali jinak. Odpovědnost je to, co vám vrací veškerou vaší sílu. Dokud obvinujete trh, ekonomiku, platformy, dáváte jim kontrolu nad svým životem. V den, kdy řeknete, je to moje odpovědnost, získáváte zpět klíče od náklaďáků. Přestanete být korkovou zátkou zmítanou vlnami. A stáváte se kapitánem, který určuje směr těchto plachet. Je to ten nejsilnější akt osvobození, jaký může investor udělat. A právě v tu chvíli znovu získáváte tuto sílu. Právě proto, že znovu získáváte tuto sílu, budete těžit z tohoto neuvěřitelného období, kterým procházíme. Žijeme v době historické transformace. To, co budují umělá inteligence, Web3 a nové technologické hranice, je bezprecedentní. Jsme na prahu přerozdělení karet, kdy se bourají vstupní bariéry. To, co bylo před 10 lety vyhrazeno finanční elitě, je dnes na dosah vašeho kliknutí. Je to fenomenální příležitost. Vyhlídky na růst v příštích letech jsou závratné. A ti, kteří umí řídit s metodou, se nedívají na zítřek s obavami. Dívejte se na zítřek s tím apetitem stratega. Teď máte v rukou kompletní architekturu. Otázka už není funguje to, ale otázka zní, rozhodnete se chopit řízení a využít těchto příležitostí? Investiční platformy nám umožňují delegovat na profesionály. Je to mimořádná páka, ale je to jen páka. Ruka, která ji ovládá, je Aše. Přeji vám tedy, abyste se stali chladnokrevnými, rozvážnými a hluboce optimistickými piloty. Čas je váš nejsilnější spojenec, nenechte ho utéct. Abych tuto seanci oficiálně uzavřel a otevřel další perspektivy na tento svět v neustálé proměně, mám nyní tu čest předat slovo Stefánu Paulovi. Stefane, je to na tobě a ještě jednou všem děkuji za vaši pozornost. Wow, Dominiku, moc ti děkuji za tu fenomenální vzdělávací lekci. Po tvých předchozích přednáškách o myšlení CEO, psychologii trhu a disciplíně se mi líbí, že si nám poskytl plán, který umožní každému, kdo chce být strategickým pilotem svého vlastního bohatství, aby to dokázal. Prostě fantastické. A než se dostanu k několika věcem z Dominikovy přednášky, které mě dnes zaujaly, chtěl jsem zmínit jednu novinku, o které jste už možná slyšeli, ale myslím, že stojí za to ji připomenout. Jak víte, při nákupu jakýchkoliv akcí je jednorázový poplatek za správu ve výši 29 €. Jednou z výhod, která přichází s tím, jak naše komunita roste a jak nám více lidí důvěřuje při správě části svého portfolia, je, že náklady mohou klesat. A součástí našeho závazku k neustálému zlepšování je předávat tyto úspory vám, kdykoliv je to možné. Proto jsme nyní zavedli předplacenou roční možnost pro vaše poplatky za správu. Tato možnost vám umožňuje provádět neomezené nákupy v neomezeném objemu akcií po celý rok za pouhých 79 €. To znamená úžasné úspory pro ty z nás, kteří investují do Extery pravidelněji, ať už měsíčně, čtvrtletně, nebo jak si sami zvolíte. Jsem si jistý, že jste také slyšeli, že zavádíme více platebních možností pro nákup akcií, včetně plateb kreditní kartou a brzy přibudou i SEPA platby.
SEPA platby budou k dispozici našim partnerům ve 47 evropských zemích. Jsem si jistý, že budete souhlasit, že usnadnění a zlevnění nákupu vašich akcí Extera je opravdu vzrušující a dělá Exteru ještě atraktivnější a dostupnější pro všechny. Takže nezapomeňte tuto novinku sdílet s ostatními a pojďme sledovat, jak naše komunita dál roste. Kdo ví, jaké další výhody budeme moci nabídnout, když každý měsíc vidíme tisíce a tisíce nových lidí, kteří se připojují na naši platformu a do naší komunity. A teď se vraťme k Dominikovi a mým hlavním momentům z dnešní části. Za prvé se mi moc líbí myšlenka přejít z uvažování o zásobách na uvažování o toku, abychom zajistili, že náš kapitál nebude stagnovat. Připomnělo mi to jednoho z mých mentorů, který mě naučil vnímat peníze jako energii a vždy dbát na to, aby mohli proudit. Nejhorší, co můžete s penězi udělat, je nějakým způsobem zablokovat jejich tok, což je přesně to, co většina lidí nevědomky dělá, jednoduše proto, že tomu nerozumí. Myšlenka vytvoření antifragilního portfolia je geniální. Vnést do svého portfolia odolnost je pravděpodobně mnohem důležitější, než by se na první pohled mohlo zdát. Často mluvíme o neuvěřitelné síle složeného úročení, ale obvykle se to týká zhodnocování zisků na měsíční bázi. Nevím jak vy, ale Dominik mě přiměl přemýšlet o složeném úročení na denní bázi. Jen si to představte. A nakonec Dominik mluvil o tom, jak znovu získat svou sílu tím, že se přesuneme z mentality oběti k radikální zodpovědnosti. Miluju ten pojem radikální zodpovědnost a to, co představuje. Dominiku, doufám, že ti nebude vadit, když si ho půjčím. Myslím, že jsem to ještě nezmínil, ale tyto vzdělávací lekce sleduji několikrát a pokaždé, když se dívám, objevím něco nového, co mi předtím uniklo. Vřele doporučuji, abyste se vrátili a znovu si pustili záznam Dominikovy lekce. Ve skutečnosti bych navrhl pravidelně se vracet ke všem našim vzdělávacím lekcím. Garantuju vám, že pokaždé se naučíte něco nového. Většina špatných rozhodnutí v životě je učiněna ze strachu, obzvlášť když jde o peníze, a ještě víc, když je ten strach spojený s nedostatkem znalostí a porozumění. To je důvod, proč v Exteře pořádáme tyto vzdělávací hovory a proč jsme odhodlaní v tom pokračovat. Chceme, abyste měli dobré znalosti a porozumění, abyste nedělali špatná rozhodnutí se svými penězi. Chceme vám dát sílu, abyste mohli dělat skvělá rozhodnutí se svými penězi. Chceme vám také poskytnout náhled do znalostí, dovedností a odbornosti našich traderů zde v Extera, abyste pochopili, jak jsme schopni dosahovat těch stabilních výnosů, které vidíte na svém panelu pokaždé, když se přihlásíte. A to mi připomíná, že opravdu nechcete přijít o další vzdělávací sezení Extera, takže si to hned teď poznamenejte do kalendáře. S potěšením oznamuji, že naše další sezení se uskuteční v neděli 20. března ve 4 hodiny odpoledne britského času. Připojte se k nám tehdy, kdy budeme sdílet další postřehy, více informací a ještě více odborných znalostí, které vás tentokrát ohromí víc než kdy dřív. A když už o tom přemýšlím, nezapomeňte dát Dominikovi zpětnou vazbu na dnešní skvělé sezení. Vím, že se těší, až uslyší vaše názory. Takže pokud jste to ještě neudělali, napište své komentáře nebo jakékoliv dotazy do chatu nebo na Instagram. Stejně jako je Carlsberg pravděpodobně nejlepší ležák na světě, Extera, kde na vašem růstu záleží, je pravděpodobně nejlepší platformou svého druhu na světě. Ale náš způsob práce znamená, že nemáme žádnou konkurenci. Nikdy nepřestáváme se zlepšovat. Nikdy nepřestáváme inovovat a nikdy nepřestáváme pracovat na tom, abychom vám, našim partnerům, poskytli větší transparentnost, více porozumění a tu nejúžasnější komunitu, která vás bude podporovat. Tu je DNA Extery. O to nám jde a o to dneska jde. Nezbývá mi nic jiného, než poděkovat Danielovi za další inspirativní úvod a ještě jednou Dominikovi za jeho báječnou, podnětnou a poučnou přednášku. Stále nám připomíná, co skutečně odlišuje investory, kteří uspějí, od těch, kteří neuspějí. A nakonec ještě jednou děkuji vám za váš čas, vaši pozornost a vaše odhodlání učit se. Jménem Daniela, Dominika, sebe a celého týmu zde v Exteře vám přeji mnoho dalších úspěchů a fenomenální den. Už se těšíme, až vás uvidíme 22. března. Rozeky nashledanou.